Největší divadelní přehlídka v Ústeckém kraji, to je festival Kult. Pestrá dramaturgie nabízí činohru, taneční a pohybové divadlo, nový cirkus, loutkové divadlo i alternativní experimenty. Tématem letošního ročníku je 25 kroků vpřed a právě jeho různé formy se prolínají programem festivalu. Odkud a kam se za 25 let festival posunul a jaký je výhled do budoucnosti? To se dozvíte v Ústí nad Labem 12. až 22. října. Generálními partnery festivalu Kult je město Ústí nad Labem, Ministerstvo kultury České republiky a skupina ČES.